Je nemožné sjednotit církev, spravovat království, prospět lidu a kohokoliv upokojit, nestane-li se tak především skrze zákon Pána Ježíše Krista. Tak přemítal středověký náboženský myslitel, reformátor a kazatel Jan Hus. Už jako venkovský mladík spřádal sny o kněžské dráze a stanovil si jasný cíl – vykládat slovo Boží tak, aby co nejvíce křesťanských duší došlo spasení. Cestu k němu lemovaly úvahy o nápravě zbytnělé a zbohatlé církevní organizace i celého křesťanstva. A to přísně v duchu Bible a apoštolské církve. Ze strany církve si vysloužil označení kacíř a učení, které hlásal, dostalo oblíbenou nálepku s nápisem hereze. Do porýnské Kostnice rozhodně nejel na výlet. Pro své radikální názory byl povolán před koncil. Hus měl pocit, že nastala dlouho očekávaná chvíle, kdy může obhájit své učení a zveřejnit řešení problémů, jejichž naléhavost palčivě pociťoval. Přes veškerý optimismus sepsal a zapečetil závěť, která měla být otevřena až po jeho smrti. Kostnický koncil v jeho osobě seznal kacíře a vydal jej světské moci. 6. července roku 1415 vzplála hranice, která měla svět zbavit jednoho z nepohodlných. Datum Husova upálení se stalo českým státním svátkem. Mistr Jan Hus byl významný český náboženský myslitel, reformátor a kazatel a o něm si také budeme povídat v dnešní besedě. Ve studiu Jana Schillerová, biskupka církve Československé husitské. Dobré ráno. A Jiří Staňa, historik, Filozofická fakulta Ostravské univerzity. Krásné dobré ráno. Dobré ráno. Má první otázka, v čem je podle vás takový ten hlavní přínos mistra Jana Husa? No, vzhledem k tomu, že celý ten náš pořad osciluje mezi jménem Radek a mezi hudbou skoro jakože Beatles, tak si teď připadám, že ten Hus je něco jako sandwich. Abych to řekla v klipu, není to tak jednoduché. Hus. Myšlenky Husovi, to jsou věci, které třeba dnes ještě pořád se řeší v teologických pnutích, řekněme, církví. Ale kdybych já sama za sebe měla říct to, co Hus může v tom přenosu po těch staletích, dneska člověku, který ten svátek bere, že je volno, a Hus je v podstatě jenom jakýsi prostředek k volnu a ne účel, což je hrůzné, pak bych z toho vysunula 3 věci. Jednak bych chtěla poprosit pak pana magistra, aby to vložil do historických souvislostí, protože možná, že jsem z husitské církve, cítím v posledních letech takové ty pokusy bez historických souvislostí interpretovat dějiny zase v rámci všelijakých dobových tanců, aniž se vůbec myslí na to, že husitství bylo mnoho proudů, Hus a husitství, tyhle vztahy. A pro mě osobně Hus a pro můj národ, pro diváky, co se na nás dívají, to je jedna palčivá otázka. Protože jeho ochota sebeoběti za nadosobní, řekněme, ideu, boží pravdu, protože mu nešlo o mou, svou, tvou, jeho ochota se obětovat je otázka pro každého z nás. Máš ty, diváku, v životě něco, za co seš schopný položit svůj život? A druhá věc, ta je stejně aktuální, protože Hus byl člověk na výsost dialogický. A když dneska vidíte na televizních obrazovkách, jak se o svou, mou, tvou pravdu perou politikové, netuše vůbec, jak to s pravdou je, že pravdu my nemáme, ta má nás. Když to vidím, uvědomuji si jeho význam dvojnásob. Hus chtěl vést dialog. On dobře tušil, co ho v Kostnici čeká. A přesto šel. Dokonce podle některých pramenů, vy to potvrdíte, než odjel do Kostnice, glejt, neglejt, přízeň mocných je vrtkavá vždycky, nechal si od svého fámula uhlíkem zkusit, jak to pálí. A přesto jel, protože chtěl vést dialog s mocí o tom, nakolik se církev odchýlila těch pár století po Cyrilu a Metodiovi od Krista. Dialog, a místo toho přišel duel
protože moc, když vás chce zničit, tak si vždycky najde. Takže tyhle ty dvě věci jsou pro mě jako odkaz Husův, nebo lépe bych řekla, jeho apel a výzva. No a pro náš národ dvakrát. Pane Staňo, dají se postihnout hlavní myšlenky jeho díla? Tak já bych tady zdůraznil především jeho dílo o církvi, kde on se odvolává na to, že to je vlastně myšlenka svatého Augustína, že v čele církve není papež, ale v čele církve stojí Kristus. To je hodně důležitá myšlenka, protože od ní se potom odvíjí ta morálnost či nemorálnost Husova odsouzení, protože někteří historici zabývající se právem, jako Jiří Kejř, který i letos vydal velmi zajímavou knihu o mistru Janovi, tak právě poukazují na to, že z právního hlediska je víceméně odsouzení Husovo podle tehdejších parametrů, podle tehdejších hledisek oprávněné, ale z hlediska morálky, především z hlediska morálky, kterou chápeme dneska my, jako lidé 21. století, je to velice sporné, i když zase ten středověký pohled byl trošku jiný, ale uvědomme si, jaká byla situace. Mistr Jan odjíždí do Kostnice v době, kdy papežskému stolci narostly 3 hlavy. A to římská, avignonská a pisánská. Jan 23. sám byl jednoznačně nelegitimním papežem. O jeho životopisu Baltazar Kosa, bývalý námořní pirát, bychom se tady mohli bavit velmi dlouho. Takže z těchto hledisek bych především zdůraznil to dílo o církvi. Takovým trošku jiným dílem je dílo z roku 1406, které je o jazyce českém a popisuje v podstatě to, jakým způsobem by měla být změněna psaní českých spřežek. On vlastně zavedl diakritiku. A potom i Bible kralická vycházela z jeho v podstatě, by se dalo říci, změn, které zavedl. Takže toto bych aspoň na okraji, jinak tady bychom se mohli bavit velice dlouho o jeho postyle a podobně. Jeho dílo je velice rozměrné a dnes poměrně málo známé. Tam je mu připisováno i autorství knihy o pravopisu českém. Co je vlastně přínosem pro nás tohoto díla? To je to, co jsem tady zmiňoval, to znamená zavedení té diakritiky, odstranění spřežek právě, kde se například místo 2 A začalo používat A s čárkou. Ano, to je typický příklad. No, já bych k tomu jenom tak trochu s humorem dodala, to bylo snad jediné, co za starého režimu jsme se o Husovi ve školních učebnicích dověděli. Protože jak se učit, že napsal o církvi nebo o svatokupectví. To je jenom na okraji. Tak děkujeme za povídání. O Janu Husovi bychom si povídali klidně 2 hodiny v kuse. Samozřejmě na to čas nemáme. Myslím, že by to bylo moc dobře, kdyby na to někdy ten čas byl. Ale aspoň chvilku jsme si ho našli. Jana my vám to odpustíme, možná, že je to jen chvilka. Jana Šilerová, Jiří Staňa, děkujeme za návštěvu.